Dobrý den, je to 43. týden roku 2012 a s ním i pravidelné vysílání Hlinecké kabelové televize. Podívejte se na zprávy. Zastupitelé na svém posledním zasedání vyhověli žádosti společnosti Chrudimská nemocnice o poskytnutí finančního příspěvku na pořízení specializovaného přístroje. Jde o videoendoskopickou sestavu pro pracoviště gastroenterologie, která je určena na časné diagnostikování a léčbu onemocnění horní části zažívacího traktu. Díky této sestavě může lékař včas diagnostikovat nádory jícnu, žlučových cest a slinivky břišní. Přístroj slouží také k neoperačnímu odstranění žlučových kamenů a zajištění průchodnosti žlučových cest. Chrudimská nemocnice právě ukončila finančně nákladnou rekonstrukci centrální sterilizace. Nemá tak dostatek finančních prostředků na nákup videoendoskopické sestavy, jejíž cena činí 1,4 milionu korun. Proto vyhlásila peněžní sbírku a oslovila města v okrese s žádostí o finanční pomoc. Výjimkou je město Chrudim, které se v uplynulých 2 letech podílelo významnou finanční částkou na rekonstrukci sterilizace. Vzhledem k tomu, že město Hlinsko je druhé největší v rámci okresu a Chrudimská nemocnice je spádovou nemocnicí pro občany našeho města i regionu Hlinecka v rámci Pardubického kraje, rozhodlo zastupitelstvo města poskytnout nemocnici příspěvek do výše 500 tisíc korun. Konečná výše příspěvku bude známa až po ukončení výběrového řízení a rozhodnou o ní zastupitelé na prosincovém zasedání. Druhé kolo senátních voleb se uskutečnilo o uplynulém pátku a sobotě 19. a 20. října. Víkendové souboje zástupců KSČM a ČSSD na východě Čech o senátní křeslo vyzněly lépe pro kandidáty sociální demokracie. Na Chrudimsku se však mezi největší levicovou stranu v Čechách dostal jediný nestraník, prezident agrární komory Jan Veleba. Zvítězil jsem v prvním kole a to druhé kolo jsem očekával daleko větší souboj a je tam rozdíl skoro 20%, takže jsem velmi spokojen a už i to první kolo bylo pro mě prostě velmi, velmi dobrý a já osobně si velmi cením několika věcí. Za prvé, že nechci, já zůstanu zkrátka na zemi, já prostě se budu chovat tak, jak jsem se choval doposud, ale porazil jsem a můj tým se mnou, porazili jsme prostě štáby renomovaných parlamentních stran. V tom druhém kole jsme porazili spojené štáby ČSSD a KSČM, čili to je pro mě velmi, velmi dobrý pocit a jsem voličům velmi zavázán. Hlas Janu Velebovi vhodilo na Chrudimsku do urny 13,5 tisíce lidí, tedy 59,73% voličů. Jeho protikandidátem byl zástupce ČSSD Tomáš Škaryt, kterému dalo hlas 9100 voličů, tedy 40,26%. Na senátorské křeslo kandidovala také starostka Hlinska Magda Křivanová, která však získala pouze 10,77% a tudíž se nedostala do druhého kola voleb. V samotném Hlinsku potom získala 19,77% hlasů. Přiznám se, že toto jsem nečekal, protože porazit starostku, navíc je to celkem pohledná žena, a porazit ju v jejím zkrátka městě, tak to určitě je výsledek velmi dobrý. Nicméně já jsem tu kampaň dělal kontaktní a tam třeba zrovna v Hlinsku jsme měli velmi kvalitní prostě předvolební akci, koncert s Jožkou Šmukařem a bylo to v Orlovně a ten sál nestačil. Já jsem očekával trošku jakoby dobrý výsledek, ale přesto to podle mého názoru je velmi výrazný úspěch. Jan Veleba se nyní hodlá zaměřit na setkání se starosty obcí. První setkání budu absolvovat teď v pátek, bude to se starostou Havličkova Brodu. V dalším týdnu začnu postupně řešit další záležitosti, to znamená postupně se sejdu se starostama těch větších sídel, větších měst a pak si myslím, že udělám nějaký společný setkání nebo respektive pozvu starosty z těch vesnic a cílem bude s nima podebatovat, zjistit, jaký jsou, jak oni to vidí, co je největší problém jejich. Z toho se udělá nějaká SWOT analýza a na základě toho si stanovím systém nebo sled nějakých postupných kroků, politických kroků. Vedle toho
Budou určitě další směry, zcela určitě jsem jim velmi zavázán, to budou zemědělci, kteří mě velmi pomohli. Zemědělství samozřejmě znám trošku, jak to je moje výhoda. Mám v úmyslu, že navštívím postupně významné výrobní závody, průmyslové závody, v některých jsem před volbama byl. Hlineckých voličů přišlo k druhému kolu senátorských voleb 21,69%. V Hlinsku získal Jan Veleba 65,26% hlasů, oproti necelým 35% Tomáše Škarida z ČSSD. Mou ambicí je to, abych tam soustředil skupinu politiků, který mají přibližně stejný mínění, myšlení, stejný plány jako já. A společně jsme zkrátka dobře zaměřili, postupně zaměřili českou politiku, oči české politiky na ty problémy těch venkovských regionů, to jest potraviny, zemědělství, půda, zpracovatelský průmysl, pracovní místa, sečteno, podtrženo, práce pro české ruce, práce v Senátu a pravděpodobně i dokončení mandátu v agrární komoře. To bude časově velmi složitý, ale vždycky je třeba si čas na tu práci mezi lidma najít, protože v těch lidech tam je síla, v těch lidech tam je podpora a v těch lidech nebo u těch lidí se dozvíte toho nejvíc. 17. řádná schůze Rady města Hlinska se uskutečnila dne 10. října. Rada města Hlinska vzala svým usnesením na vědomí zápis z jednání sociálně-zdravotní komise a harmonogram prací a čerpání finančních prostředků na realizaci rekonstrukce střechy krytého bazénu v Hlinsku, předloženy firmou B&J Holding Praha 9. Radní schválili uzavření smlouvy o vzájemné součinnosti při uzavírání kupních smluv mezi Sdružením vlastníků obecních a soukromých lesů v České republice a městem Hlinskem a také uzavření kupních smluv na výkup dřeva na čtvrté čtvrtletí roku 2012 se společnostmi Stora Enzo Wood Products Ždírec nad Doubravou a Wood & Paper Ivančice. Rada dále schválila například výši nájemného v bytech domů s pečovatelskou službou, a to s účinností od 1.1.2013, nebo pravidla pro umístění reklamních a informačních zařízení na objektech města Hlinska. Radou prošlo i uzavření smlouvy o poskytnutí dotace na činnost a provoz turistického informačního centra mezi Pardubickým krajem a městem Hlinsko. Na závěr radní vyhlásili lhůtu pro podávání žádostí o půjčku z Fondu rozvoje bydlení pro rok 2013, a to od 12. listopadu do 13. prosince tohoto roku. Stálá expozice masopustních masek a obchůzek z Hlinecka, které jsou od roku 2012 součástí světového nehmotného kulturního dědictví UNESCO, byla ve čtvrtek 18. října slavnostně otevřena v památkové rezervaci Betlém. Domek číslo popisné 362 zaplnily fotografie a originály některých typických masek z hlineckých masopustních obchůzek. Stálá výstava tak bude po celý rok připomínat tento jev lidové kultury. Expozice vznikla díky podpoře Ministerstva kultury, Pardubického kraje a města Hlinska. Masky pro expozici věnovaly obecní úřady z Hamrů, Studnice, Vortové a sbor dobrovolných hasičů z Blatna. Pracovníci souboru lidových staveb Vysočina věří, že výstava upoutá nejen návštěvníky přijíždějící do Hlinska, ale všechny zájemce o tradiční lidovou kulturu. Jak uvedla vedoucí zprávy skanzenu Ilona Vojancová, v domku číslo popisném 362 totiž bude zřízena i studovna, v níž budou postupně badatelům k dispozici materiály získané na základě výzkumu skanzenu Vysočina. Stálá expozice masopustních masek a obchůzek z Hlinecka je návštěvníkům přístupná od pátku 19. října, denně mimo pondělí. Slavnostně byla otevřena již ve čtvrtek 18. října v 10 hodin dopoledne. Čtvrteční zahajovací program pro pozvané hosty začal v podkrovní místnosti nad samotnou expozicí masopustu, upravené pro malé přednášky či projekce. Studentka místního gymnázia Karla Václava Rajze, které je přidruženou školou právě organizace UNESCO, přítomné pozdravila a krátce uvedla do masopustních souvislostí. Poté se ve stísněných podkrovních prostorách vystřídalo ještě několik řečníků z řad významných pozvaných hostů. Po oficiální části otevření této nové expozice o masopustu na Hlinecku měli přítomní možnost prohlédnout si všechny exponáty v přízemních výstavních prostorách. V multifunkčním centru se konal přebor Hlinecka v řešení křížovek a hádanek.
Šestý ročník této soutěže, určené především pro členy Svazu českých hádankářů a křížovkářů, probíhal v sobotu 20. října od 10.30. Soutěž připravil domácí kroužek Richtáři ve spolupráci s Městským kulturním klubem Hlinečan a Svazem českých hádankářů a křížovkářů. Do Hlinska přijelo 31 řešitelů z celé České republiky. Přebor řídil předseda kroužku Richtáři Libor Knotek. V první části se řešily dvě křížovky ve formě dokreslovek. Řešitelé dostali legendu, prázdný čtverečkovaný papír a kombinováním výrazů v obou směrech se pokoušeli nalézt původní obrys a obsah křížovky. Při hodnocení rozhodoval nejprve počet chyb a potom čas řešení. Po přestávce se řešilo 25 slovních hádanek. Každá hádanka se řešila zvlášť. První tři řešitelé obdrželi 3, 2 a 1 bod. Soutěž bodů ze všech hádanek pak určil pořadí. Křížovkářskou část vyhrál hlinecký rodák Jiří Zvolánek z Pardubic. Druhý byl Petr Vejchoda z Brna a třetí Petr Štefek ze Vsetína. V hádankářské části zvítězil Petr Vejchoda, druhý byl Bohdan Kousal z Prostějova a třetí Jan Hes z Ostravy. Celkovým vítězem se stal Petr Vejchoda, několikanásobný mistr republiky. V rámci našeho zpravodajství, kterým chceme zasahovat i mimo území města Hlinska, především do okolních obcí, jsme s kamerou opět zavítali do nedalekých Ležáků. Zde během podzimu pokračuje úspěšný doprovodný kulturní program, pořádaný od roku 2009 pod názvem Ležácké podvečery. Vedle několika divadelních představení, z nichž jsme vám také jedno ukazovali, se v památníku Ležáky pravidelně koná program Křeslo pro. Hostem je vždy významná osobnost, především z kulturního života, a moderátorem povětšinou novinář a redaktor Českého rozhlasu Robert Tamchina. Roli hosta tentokrát přijal Michal Horáček. Postu moderátora se zhostil Jan Mikeš. O klavírní doprovod se postarala Alena Strouhalová. Během programu hovořil spisovatel, esejista, novinář, textař, básník a producent Michal Horáček o svém dětství, o svých nejbližších a blízkých, o vzájemné snášenlivosti, o své cestě za vzděláním, o své lásce k českému jazyku a zemi, kde se jim hovoří, i o své práci a o svých plánech do budoucna. Poutavě vyprávěl i odpovídal na dotazy plnému sálu Ležáckého muzea, který byl již dlouho dopředu vyprodán. V předchozích říjnových setkáních se na pódiu při pořadu Křeslo pro již setkali Robert Tamchina s hercem Vladimírem Brabcem nebo bavičem a moderátorem Janem Rosákem. Po Michalu Horáčkovi nyní přijde na řadu populární herečka Naďa Konvalinková, a to ve čtvrtek 1. listopadu od 18 hodin. Hlinečtí hokejisté přivítali na domácím ledě soupeře ze Světlé. Domácí začali hned od úvodu aktivně a nedovolili soupeři převahu důsledným pokrytím středního pásma. Navíc přidali i střelbu, a tak se úvodních 11 minut hrálo spíše na straně hostí. Ve 12. minutě nahodil Kavalír nenápadnou střelu od modré čáry na brankáře Nováka a puk přes klubko hráčů zapadl za jeho záda 1-0. Hosté zvýšili aktivitu a v 16. minutě Kubátovu střelu od modré tečoval do naší branky Žák 1-1. Vstup do druhé třetiny měli domácí opět výborný. Přesilovku z konce první třetiny využil Bureš, který po Zadinově přihrávce zvýšil na 2-1. O dalším vývoji se rozhodlo o chvíli později, a to sérií vyloučení na straně domácích. Na 2-2 vyrovnal ve 28. minutě Krajíček a ve 33. minutě při vyloučení Ptáčka opět Krajíček po asistenci Žáka otočil skóre utkání na stranu hostí 2-3. Navíc v 35. minutě přidal další branku Vacek a skóre bylo 2-4. V závěrečné třetině se domácí snažili dostat na kontaktní gól. To se jim povedlo ale až v samém závěru utkání. V 59. minutě vybojoval v osobním souboji Kotouč Šulc. Přihrál Lukáčovi a najel si okolo branky do odkrytého prostoru, kde Lukáčovu přihrávku poslal za Novákova záda 3-4. Domácí zkusili powerplay, ale k vyložené šanci k ohrožení branky a vyrovnání se již nedostali. Hlinsko Světlá nad Sázavou tedy těsně 3-4. O právě uplynulém víkendu se hrály hlinecké házenkářky další dvoukolo své nejvyšší soutěže. Nejprve v sobotu přivítali tým Sokola Tymákov. Hostující děvčata předvedla na hlineckém hřišti velmi dobrý výkon a v nervózním zápase, kde padaly jak žluté, tak i červené karty, dokázala zvítězit. Domácímu týmu se navíc nedařila střelba, a tak výsledek zápasu zněl Spartak Hlinsko, Sokol Tymákov 13-17.
Do nedělního zápasu vlétl hlinecký tým jak uragán a s týmem Teje Spartak Modřany si vytvořil brzy náskok 5-1. V této době poslal trenér modřanských děvčat do branky zkušenou brankářku a vývoj zápasu se začal otáčet. Do poločasu se hostující tým ujal dokonce vedení 6-5. Ve druhém poločase se domácí tým opět zvedl a v infarktovém závěru strhl vítězství na svoji stranu. Konečný verdikt tedy zněl Spartak Hlinsko, Teje Spartak Modřany 10-9, po poločase 5-6. V sobotu 14. října se na hlinecké sjezdovce uskutečnily ve své historii asi první závody v takzvaném suchém slalomu. Hlinecký ski klub uspořádal na malé sjezdovce závody v běhu mezi slalomovými tyčemi pro všechny věkové kategorie. Do Hlinska se sjeli závodníci z Velkého Meziříčí, Třebíče, Moravské Třebové a z dalších lyžařských oddílů. Mezi těmito se ani domácí závodníci neztratili. V kategorii ročníku 2006 a mladší se Lucka Kopecká umístila na prvním místě a v kategorii 2003 až 2005 se její sestra probila na druhou příčku. V této kategorii se na stupně vítězů dostala i Aneška Daňková, která doběhla třetí. V poslední kategorii, a to mužské, si pro druhé místo doběhl Ondra Šaly. Ze zpravodajství je to pro tentokrát všechno, ale naše vysílání nabízí další zajímavé pořady. Naschledanou.